व्यायाम के। Čechovo. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Čechovo. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Žádáme cestující, aby z provozně technických důvodů použili k výstupu pouze přední dveří vozu. Děkujeme. Příští zastávka Poliklinika. Thank you.
Rosenauerova ulice. Autobusové nádraží Spolková. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Autobusové nádraží Spolková. Příští zastávka Ulišky. Ulišky.
lázně. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Nákupní zóna. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Vážení cestující, pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko Stop. Děkujeme. Zastávka na znamení. Vážení cestující, pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko Stop. Děkujeme. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Konečná stanice, prosíme, vystupte.